Čau lidi, já jsem Řezák, vítám vás u dalšího Crash Testu speciálu. Dneska tu mám unboxing tabletu za dostupnou cenu Teramax C1 Ultra, nějaký krátký review, zhodnocení a pak bude Crash Test. Tak jdeme si to rozbalit. Už balení působí docela zajímavě, prazvláštně a ne zrovna moc kvalitně. Tak jsme si otevřeli balení a rovnou ze začátku nás tu čekají dumbumy, takže budeme odpalovat, to je moc pěkný. Dá tu vidíme nabíječku klasickou od Nokia a dokonce výrobce přibalil sluchátka k samotnému tabletu. Podíváme se na uživatelský manuál, který je velice stručný, když se zařízení zapíná nějakým tlačítkem na boku a že záruka není, protože jste debil, že si myslíte, že by zařízení obsahovalo nějakou vadu. Takže se jdeme podívat na samotný produkt a uvidíme, co nás čeká. Takže jsme si vytáhli náš tablet za dostupnou cenu. Vidíme, že kvalita zpracování není zrovna moc dobrá, tak se zapneme. Tak. Vidíme, že tablet jsme si zapli, takže se podíváme na nějaký základní funkce. Tablet má 1 GB RAM, je tam operační systém Android 4.4. Má to 8 GB interní úložiště, že takový střední tablet, není to moc výkonný, opravdu to není, rozjede to základní aplikace, ale jako tablet za rozumnou cenu je to celkem skvělej. Má to HD display, takže se dá na tom celkem dobře koukat, akorát v tom tabletu jsou vlasy, asi konstruktér je tam, konstruktér to dělá ledabile. Jinak z druhé strany ten tablet vypadá jakoby futuristicky, takže tu vidíme nějakou obvodovou základní desku, pak tu vidíme baterii, ta baterie má 3500 mAh, takže jako taková hodně průměrná hodnota, ale jako u toho tabletu není se čemu divit. Jinak tablet je plně funkční, podíváme se, jestli fungují některé věci, jako je třeba Wi-Fi nebo Bluetooth, protože tablet by měl mít Wi-Fi i Bluetooth. Se podíváme do nastavení. A vidíme, že Wi-Fi funguje, takže opravdu neuvěřitelný, že se normálně můžeme připojit. Jinak dobrá věc, pozitivní vlastnost tabletu je velice lehké, jako na normální běžný tablet, to není tak velký a není to tak těžký, prostě působí to docela dobře, má to asi 8-palcovou obrazovku, takže zase takový střední tablet. Tablet podporuje slot pro SD karty, ale tu SD kartu asi tam dostat bude trošku problém a má port pro 3,5 mm jack. Takže docela kravina. Takže jdeme na ten crash test, bude nás čekat série drop testu, pak samozřejmě tady mám ty dumbomy, takže ten tablet budeme odpalovat a uvidíme, co všechno tenhle skvostný produkt Teramax C1 Ultra vydrží. Tak, zde máme tablet Teramax C1 Ultra, vidíme, že normálně funguje, i když displej není tak dobře vidět. A teď jdeme na série různých drop testů. Takže normálně jdete, tablet používáte. Vidíme, že Teramax C1 Ultra spadl na zem. A když se na něj podíváme, tak zde vidíme první prasklinu, která je tady na displeji, táhne se tady od té strany až někam sem. Když se podíváme, jestli dotyk funguje. A vidíme, že s dotykem je trošku problém, zkusím si zapnout nějaký aplikace. A bohužel nefunguje. Teď jdeme drop test na záda, asi z 1 metru. Tak, tablet spadl, vidíme, že je na tom skoro dobře, nic moc mu není. To byl dokonalý pád. A když se podíváme na tablet, tak displej praskl trochu víc, zde vidíme, že praskl dotykový panel, ta prasklina se táhne až někam nahoru a teď jdeme na závěrečný pád v drop testu, což je pád na displej. Tak, vidíme, že tablet spadl na displej, ale displej to přežil, jen dotykový panel je zcela rozmlácený. Jinak takže tablet vůbec nefunguje, ale jako displej je v pořádku, zde vidíme, že zobrazovač je neporušený. Takže jdeme na další disciplínu, což je odpalování. Tak, jsme na stejném místě jako dřív, kdy jsem tady odpaloval věci. Takže když se podíváme na tablet, takže jsme v nějakém nastavení, protože se nemůžeme nikam vrátit zpět ani jinak tablet ovládat, protože vlastně ten dotykový panel je zcela rozmlácený.
Takže tady mám Piráta, je to Pirát Nano, takže není moc velký, ale jedna důležitá rada, pokud chcete něco odpalovat. Když odpalujete nějakou rachejtli, nikdy ji nedržte v ruce, musíte si vždycky dát na něco tvrdýho, aby prostě vám ta petarda třeba nesklouzla a něco takového. Takže si ji nejdřív zapálíme, pak si na to dáme tablet a uvidíme. Vidíme, že tablet vyletěl. Wow! Když se na něj podíváme, tak tu vidíme takovejhle veliký kráter. Oh, ale opravdu tohle je neskutečný. Zde vidíme, že na displeji ještě něco funguje. Zde vidíme, že se tady dá něco přečíst. Tak se jdeme očistit a podíváme se na něco s ním je. Tak tablet jsem pokusil očistit, ale jinak ten displej je zcela v pořádku, takže zde zobrazovač funguje, takže to jde tady vidět, akorát je to tak začouzený a vlastně taková prasklina, že vlastně na tom displeji není nic čitelný. Ale jinak dotykový panel je komplet rozmlácený, tak jdeme na další petardu a teď ze zádu. Oh. Vidíme, tohle byla druhá rána, s tabletem to moc nehlo, ale vidíme spoustu dýmu. Fuj. Takže se podíváme na tablet, jestli je v pořádku. A vidíme, že záda jsou úplně zničený. Ale vidíme, že displej stále funguje, když se podíváme tady na ty tlačítka. Takže vidíme, že tady vidíme to Bluetooth a další funkce na displej. Prostě na ten displej nejde vidět. Je to kvůli tomu, že je prostě den a ten displej je úplně rozmlácený, takže na něm nejde vůbec nic vidět. Zde tady detailně vidíme, že ten displej opravdu funguje, takže jednotlivý slovíčka a vlastně sekce v tom nastavení zde můžeme vidět. Takže tablet stále žije, je to jenom dotykový panel, co je rozbitý. Tak, takže jdeme na druhýho Piráta, ne na třetího dokonce a uvidíme, jestli to bude konečná. Wow, ty pičo, to byla rána jako prase. Vidíme, že ten tablet úplně vyletěl, tak se na něj podíváme. Oh, a vidíme, že teď už je displej definitivně rozmlácený, dotykový panel taky i displej, ale tablet stále funguje. Tak jdeme na dalšího Piráta. Ale opravdu tohle je docela masakr. Další rána, ale zde vidíme, že teď už na tablet vidíme víc a vidíme, že displej stále funguje i přes tuhle obří ránu, takže jdeme na posledního Piráta, závěrečného a uvidíme, jestli už tablet bude definitivně zničen anebo ne. Zde vidíme poslední ránu, protože už další Piráty nemám, tak jdeme na další kolo crash testu. Tak, další disciplína bude hodit tablet do co největší vzdálenosti, takže tam tím směrem a uvidíme, kam až tablet dopadne. Tak, vidíme, že tablet přistá, tak se ho jdeme zkontrolovat. Tak, jsem zpátky ve studiu se špatnou zprávou. Tablet Teramax C1 Ultra se nepodařilo najít. Prostě zmizel někam do roští, kde už se ho nepodařilo najít a je po tabletu. A to je konec. Rozloučíme se smutnou zprávou.